Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO-129 se věnuje analýze látky, hmotnostnímu zlomku a důsledku termického rozkladu organických látek. Nejprve se podívejme a zopakujme si, co je hmotnostní zlomek a jak se určí podíl prvku ve sloučenině. Jako příklad zde máme propan. Propan je tvořen třemi atomy uhlíku, pokud se bavíme o složení molekuly, a 8 atomy vodíku. Protože látka je tvořena molekulami, tak můžeme říci, že celá látka, což je pro nás hlavní množina, je hmotnostně tvořena podmnožinou, a to jsou atomy uhlíku, a druhou podmnožinou, a to jsou atomy vodíku. Tedy pokud budeme analyzovat podíl hmotnosti v molekule, je to stejné, jako když analyzujeme podíl hmotnosti prvků v celé látce. Z tohoto základního předpokladu vycházíme při určování všech následujících vzorců, které souvisí s hmotnostním podílem. Jakým způsobem kvantitativně vyřešit hmotnostní podíl? Zde vidíme vzorec, který říká, že hmotnostní podíl uhlíku, neboli hmotnostní zlomek uhlíku, je zastoupení uhlíku ve sloučenině, to znamená 3x hmotnost atomu uhlíku, kterou dělíme hmotností celé látky. Zároveň víme, že hmotnost jednoho atomu je relativní atomová hmotnost krát atomová hmotnostní konstanta a hmotnost celé molekuly je relativní molekulová hmotnost krát atomová hmotnostní konstanta. Tím pádem přecházíme ke vzorci, který je nezávislý na skutečné hmotnosti, protože relativní atomovou hmotnost a relativní molekulovou hmotnost můžeme zjistit přímo z tabulek, aniž bychom věděli, kolik váží jednotlivé atomy. A jak jste viděli, tuto úpravu nám umožní vydělení atomové hmotnostní jednotky. Aplikujme právě odvozený vzorec na tuto otázku. Jaký hmotnostní podíl bude mít dusík v nitridu sodném a jaký podíl bude mít dusík ve sloučenině dusičnanu amonného? Nejprve se potřebujeme podívat na relativní atomové hmotnosti, které nalezneme v tabulkách. Tedy u nitridu sodného potřebujeme sodík a dusík a u dusičnanu amonného potřebujeme ještě navíc kyslík a vodík. No a nyní můžeme analyzovat otázku. Tedy hmotnostní podíl dusíku v nitridu sodném. Musíme si pomocí údajů v tabulce zjistit, jaká je relativní molekulová hmotnost nitridu sodného. Máme zde 3 atomy sodíku, tedy 3x relativní atomová hmotnost 23 a přičteme relativní atomovou hmotnost dusíku, která je 14. Získáváme součet 69 a 14 a výsledkem je hodnota 83. Protože jde o relativní molekulovou hmotnost, není zde žádná jednotka, je to pouze hodnota, která nám říká, kolikrát bude ta molekula těžší než vodík. V případě dusičnanu amonného vidíme, že máme k dispozici 2 dusíky, jak v té NH4 skupině, tak v NO3, proto dáváme 2x14, 4 vodíky, to je 4x1 a 3 kyslíky, 3x16. Jednotlivé relativní atomové hmotnosti jsme opět zjistili z tabulky, protože dusík má relativní atomovou 14, vodík má 1 a kyslík 16. Provedeme vynásobení a sečtení jednotlivých hodnot a máme výsledek relativní molekulovou hmotnost 80. No a nyní aplikujeme odvozené vzorce. Nejprve se podíváme na nitrid sodný.
Víme, že hmotnostní zlomek dusíku je počet atomů, které se nachází v molekule, krát relativní atomová hmotnost dusíku, lomeno relativní molekulová hmotnost nitridu sodného. Počet dusíků v molekule je 1, relativní atomová 14 a spočítali jsme si relativní molekulovou hmotnost jako 83. Hmotnostní zlomek je tedy 0,169 tisícin, což je 16,9%. V případě dusičnanu amonného využíváme stejný vzorec, to znamená, ptáme se na hmotnostní zlomek dusíku, tedy kolik atomů je v molekule dusičnanu amonného a jedná se o dusík, a to vydělíme následně relativní molekulovou hmotností dusičnanu amonného. Protože v dusičnanu amonem jsou dva dusíky, násobíme dvakrát relativní atomová hmotnost dusíku, tedy 2×14, a dělíme relativní molekulovou hmotností celé sloučeniny. Získáváme následně hmotnostní zlomek 0,35, což odpovídá hodnotě 35%. Zde je jasně vidět, že podíl dusíku v dusičnanu amonem je mnohem vyšší. Odpověď: dusík v nitridu sodném tvoří 16,9% hmotnosti látky, ovšem dusík v dusičnanu amonem tvoří 35% hmotnosti látky. Po tomto základním opakování, které souviselo s hmotnostním zlomkem, se podívejme na skutečné úlohy, které souvisí s analýzou organické látky, a to s termickým rozkladem. Konkrétní otázka zní takto. Analýzou bylo zjištěno, že neznámá látka obsahuje 82,6% uhlíku a 17,4% vodíku. Určete stechiometrický vzorec, neboli o jakou neznámou látku se vlastně jednalo? Pokud se podíváme na zadání, vidíme, že z něj můžeme vybrat základní informace. A to nejprve hmotnostní podíl či hmotnostní zlomek uhlíku, což je 0,826 tisícin. Vidíte, že procenta převádíme na příslušné hodnoty v desetinných místech. A u vodíku víme, že hmotnostní podíl vodíku v neznámé látce je 0,174 tisícin. O neznámé látce víme jedno, a to, že je tvořena uhlíkem a vodíkem. Ovšem netušíme, v jakém poměru tyto dva prvky se budou vyskytovat. Proto nejprve si označíme molekulu s neznámou XY, tedy nějaký podíl uhlíku, nějaký podíl vodíku. Abychom měli informace kompletní, tak se ještě podíváme do tabulky, kde najdeme relativní atomové hmotnosti prvků, kterých se tato úloha týká. Tedy jedná se o relativní atomovou hmotnost vodíku, což je jednička, a relativní atomová hmotnost uhlíku, což je 12. No a nyní se můžeme přímo podívat na vzorce, které jsou spojeny s touto úlohou. První vzorec souvisí právě s obsahem uhlíku v neznámé sloučenině, tedy hmotnostní zlomek uhlíku je nějaký podíl uhlíku ve sloučenině, tedy x krát hmotnost uhlíku, a to vše dělíme hmotností celé neznámé látky. U hmotnostního zlomku vodíku jde o podobnou situaci. Opět neznámé množství, neznámý podíl vodíku Y krát hmotnost vodíku, děleno hmotností látky. Protože nás zajímá poměr těchto prvků, tak se podíváme, jak vypadá podíl, poměr hmotnostních zlomků uhlíku a vodíku. Všimněte si, že jsme nyní vytvořili složený zlomek, ve kterém máme z levé strany podíl x krát hmotnost uhlíku lomeno hmotnost celé neznámé látky a stejně tak máme y krát hmotnost vodíku lomeno hmotnost neznámé látky. Co je zde velmi výhodné, je to, že čitateli i jmenovateli složeného zlomku se nachází stejná hodnota, hmotnost neznámé látky. To znamená, můžeme si dovolit tuto hmotnost vydělit a tím velmi zjednodušit složený zlomek na zlomek jednoduchý.
V čitateli nám potom zůstává nějaký podíl uhlíku krát hmotnost atomu uhlíku a nějaký podíl vodíku krát hmotnost vodíku. A protože naším úkolem bylo zjistit, jaký je poměr mezi uhlíkem a vodíkem, tedy jaké jsou hodnoty x a y, tak si vyjádříme z této rovnice právě podíl x a y, což je hmotnostní zlomek uhlíku krát hmotnost vodíku, a ve jmenovateli budeme mít hmotnostní zlomek vodíku krát hmotnost uhlíku. Tento vztah můžeme použít vždy v případě, že hledáme podíl a poměr mezi dvěma atomy v neznámé látce. No a tak vidíte, že už nám nezbývá nic jiného, než dosadit do právě vytvořeného vzorce. Hmotnostní podíl uhlíku byl zadán přímo v zadání a relativní atomové hmotnosti si určíme z tabulek. Stejně tak hmotnostní podíl vodíku byl znám. Nejprve tedy dosazujeme za hmotnostní podíl uhlíku 0,826 tisícin, jednička odpovídá relativní atomové hmotnosti vodíku. Do jmenovatele nejdříve dosazujeme hmotnostní podíl vodíku, což je 0,174 tisíciny a relativní atomová hmotnost uhlíku je 12. V čitateli nemáme co násobit, protože je to násobení jedničkou, proto výsledek 0,826 tisícin, zatímco ve jmenovateli je nutné použít kalkulačku a získáváme výsledek 2,088 tisícin, což když převedeme na poměry celočíselné, získáváme poměr 1:2,5. Což není pro nás příjemné, protože se nejedná o stechiometrii, ta je založena na opravdu celočíselných hodnotách, což asi není pro nás problém, protože 1:2,5 je to samé jako 2:5. V té chvíli splníme pravidlo stechiometrie, které říká, že bychom měli vždy uvádět poměry v celočíselných hodnotách. A to je vidět například zde, kde tento stechiometrický vzorec převádíme, to znamená, jde o poměr uhlík-vodík. Pokud to nevychází celočíselně, můžeme násobkem tuto celočíselnost upravit a získáváme výsledek, jak tady se ptalo zadání, to znamená, jak vypadá stechiometrický vzorec. Tedy odpovědí může být, jak vypadá stechiometrický vzorec. Tedy odpovědí může být tento text, pokud látka obsahuje 82,6% uhlíku a 17,4% vodíku, pak je stechiometrický vzorec C2H5. Situace se však může zkomplikovat v případě, kdy nehledáme neznámou dvouprvkovou sloučeninu, ale tří či dokonce víceprvkovou sloučeninu. O tom je tato úloha. Analýzou bylo zjištěno, že neznámá látka obsahuje uhlík, vodík a kyslík. Uhlíku je 52,3% hmotnosti látky a vodíku 13,1% hmotnosti látky. Určete stechiometrický vzorec, ale také se zamyslete nad molekulovým vzorcem. Tedy vypíšeme si údaje, které známe přímo ze zadání. Zapíšeme si hmotnostní zlomek uhlíku, kdy procenta opět převedeme na matematické hodnoty, s kterými je možné ve vzorcích pracovat, tedy hodnota 0,523 tisícin. Dále si vypíšeme hmotnostní zlomek vodíku, který odpovídá hodnotě 0,131 tisícin. Tyto převody jsou vždy nezbytné, abychom správně dosazovali do vytvořených vzorců. No a protože víme, že látka obsahovala ještě třetí prvek, což byl kyslík a více jich obsahovat nemohla, no tak hmotnostní zlomek kyslíku zjistíme jako zbytek do 100%, tedy pokud už máme hodnoty převedené, tak je to 1 minus 0,523 tisícin minus 0,131 tisícin nebo jednoduše 100% minus 52,3 a 13,1 desetin, máme to v procentech. Abychom měli údaje
kompletní. Budeme nutně potřebovat ještě pohled do tabulky, ve které si zjistíme, jaká je relativní atomová hmotnost vodíku, uhlíku a kyslíku a můžeme se podívat na dosazení do vzorců. Naším úkolem je zjistit poměr hmotnostní podíl mezi třemi prvky. Mezi uhlíkem, vodíkem a kyslíkem. A proto jsme si vytvořili imaginární molekulu CXHYOZ. Ovšem úlohu nelze řešit najednou. Musíme si ji rozkouskovat do dvou samostatných celků. Nejprve zjistíme, jaký je podíl hmotnosti mezi uhlíkem a vodíkem, proto vzorec X ku Y a následně se až budeme bavit o podílu mezi uhlíkem a kyslíkem, proto X ku Z. V pohodě by úloha mohla být řešena jako podíl mezi vodíkem a uhlíkem, vodíkem a kyslíkem, nebo kyslíkem a uhlíkem, kyslíkem a vodíkem, to už záleží na nás. My jsme si vybrali při řešení této úlohy právě X ku Y, X ku Z. Protože v minulé úloze jsme si již odvodili vzorce, s kterými budeme pracovat, tak není nutné se odvození dále věnovat. Tedy na stejné úrovni, jako je X, tedy v čitateli, bude hmotnostní podíl a hmotnostní zlomek uhlíku krát relativní atomová hmotnost vodíku. A v případě Y, což je podíl vodíku, musí být ve stejné úrovni, v našem případě je to jmenovatel, hmotnostní podíl vodíku ve sloučenině krát relativní atomová hmotnost uhlíku. Podobně při podílu X lomeno Z, X odpovídá uhlíku, takže v čitateli je hmotnostní podíl vodíku, uhlíku krát relativní atomová hmotnost kyslíku a u Z na stejné úrovni jedná se o jmenovatel, je hmotnostní podíl kyslíku krát relativní atomová hmotnost uhlíku. Všechny údaje známe, všechny jsme zjistili buď ze zadání nebo z tabulky, tedy stačí jen dosazovat a zjistit podíly. Máme zde dosazení do prvního podílu X ku Y, tedy jedná se o podíly a poměry mezi uhlíkem a vodíkem. Dosadíme hodnoty ze zadání, hmotnostní zlomek uhlíku byl 0,523 tisícin, relativní atomová hmotnost vodíku z tabulek jednička, hmotnostní zlomek vodíku ze zadání 0,131 tisícin, relativní atomová hmotnost uhlíku 12. Vypočteme uvedené součiny, v čitateli máme 0,523 a ve jmenovateli po vynásobení získáváme hodnotu 1,572, což je přibližně to samé jako 1 ku 3. Tedy zjistili jsme, že uhlík a vodík musí být v molekule v poměru 1 ku 3. Neznáme skutečný vzorec, nevíme, jestli to je 1 ku 3, 2 ku 6, 3 ku 9, ale víme rozhodně, že hmotnostní podíl, poměr bude 1 ku 3. Nevíme však ještě nic o kyslíku, proto musíme dále pokračovat druhou fází této úlohy a to je podíl X ku Z, kde vlastně zjišťujeme, jaký je hmotnostní podíl mezi uhlíkem a kyslíkem. Dosadíme do vzorce, který jsme si několikrát už odvodili a využili jsme ho. Za hmotnostní zlomek uhlíku dosazujeme 0,523 tisícin a relativní atomová hmotnost kyslíku je 16. V případě jmenovatele je to hmotnostní zlomek kyslíku 0,346 tisícin a relativní atomová hmotnost uhlíku 12. Vynásobíme, abychom získali nejdříve podíl, který nebude pro nás celočíselný a musíme ho následně na celočíselný převést. To je podíl 8,368 ku 4,152, což opět zaokrouhleně je podíl 2
ku jedné. Znamená to tedy, že v molekule bude podíl uhlíku vůči kyslíku 2 ku 1. Ovšem zase tento podíl nezapojuje do celkové molekuly vodík. Baví se pouze o podílu a poměru hmotnosti mezi uhlíkem a kyslíkem. O tom, jaký je podíl mezi uhlíkem a vodíkem, hovořila předchozí část, tedy je nutné obě části nyní propojit dohromady. Nyní již využijeme výsledků, abychom zjistili, jaký je skutečný podíl všech prvků v molekule. Víme, že podíl uhlík-kyslík je 2 ku 1, uhlík-vodík 1 ku 3. Tedy vezmeme si například tu část, která hovoří o tom, že uhlík a kyslík jsou v poměru 2 ku 1. A teď se zeptáme. Když máme dva uhlíky a víme, že uhlík-vodík je v poměru 1 ku 3, kolik musí být vodíku v molekule, která má dva uhlíky a poměr uhlík-vodík je 1 ku 3? Jasná odpověď, 6 vodíků, protože 2 ku 6 je to samé jako 1 ku 3, ale zároveň splníme, že podíl uhlíku a kyslíku je 2 ku 1. Tím jsme získali celočíselné stechiometrické koeficienty a získali jsme vlastně stechiometrický vzorec. Na druhé straně otázka je, že se máme zamyslet nad molekulovým vzorcem. Molekulový vzorec je libovolný násobek stechiometrického vzorce, který opravdu skutečně zaznamenává nejenom podíl prvků v molekule, ale skutečný obsah těch prvků. Tedy jestliže mám stechiometrický vzorec C2H6O1, tak molekulový je libovolný násobek 2, 3, 4, 5, 6 a tak dále. Tedy mohu získávat vzorce C4H12O2, C6H18O3. Jak zjistíme, jaký je správný molekulový vzorec? Stačí jen vědět, jak těžká je molekula, kterou jsme spálili. Protože ve chvíli, kdy spálím molekulu, tak zjistím, v jakém poměru byly prvky. A když budu vědět, jak těžká byla molekula, no tak zjistím, jestli je to C2H6O1, C4H12O2, C6H18O3, protože si jen sumarizujme výsledek. Pokud látka obsahuje 52,3% uhlíku a 13,1% vodíku a také kyslík, pak je stechiometrický vzorec látky C2H6O1. Molekulový vzorec závisí na hmotnosti spálené molekuly. Může to být C4H12O2 nebo C6H18O3 a tak dále.